Škola volá. Podívej, já mám nový penál. Jsi taky připravený? Ach ne. No, tak to budeš mít černý puntík. No, tak to budeš mít černý puntík. Ještě mám čas. Jenže co, když to nestihnu? Ale stihneš. Kdo jsi? Neboj se. My jsme superškoláci. A my ti pomůžeme. A jak? A teď už můžu do školy. Se superškoláky a knihy Dobrovský se připravíte snadno a rychle.